Fotbalový víkend v Premier League je za námi a jedná se o poslední rozebráno z letošní Premier League. Tak se pojďme společně užít. Jinak včera jsem vydával fotbalovou challenge na osobní účet. Odkaz máte v popisku, tak na to určitě mrkněte. šel jsem tam v challenge proti Jakubovi Kohákovi. No, mrkněte na to. Tentokrát si klasicky zhrneme víkend, podíváme se na hvězdu, objev i zklamání kola a primárně si rozebereme mistrovskou jízdu Manchesteru City. Mrkneme na tikety, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Výsledky zápasu Brighton Manchester City 1-4. Barney Arsenal 1-3 Crystal Palace Bournemouth 5-3 Fulham Newcastle 0-4 Southampton Huddersfield 1-1 Liverpool Wolves 2-0 Watford West Ham 1-4 Newcastle Everton 2-2 Manchester United Cardiff 0-2 Leicester Chelsea 0-0 co se týče tiketu, tak byl tentokrát úspěšný pouze Lukas, který vsadil na výhru Slávě proti Plzni. Mně to zkazil Tottenham, který remízoval 2-2 s Evertonem, no a velko věřil remíze Lícu z derby, jenže utkání nakonec skončilo nejtěžší těsnější možnou výhrou líců 1-0, takže ani velků v tiket nebyl úspěšný. Hráčem posledního kola Premier League a zároveň i posledního rozebrán z Premier League byl pro mě Mané. Proti Wolves se střelecky prosadil dvakrát a nebýt výhry Citizens, tak to byl právě on, nebo respektive jeho góly, které dotáhly Liverpool k titulu. V těžkém zápase na sebe znovu sebral odpovědnost, pomohl Liverpoolu tomu, aby z nich spadl tlak. Ve finále to vlastně k ničemu nebylo, protože si ty svůj zápas vyhráli, ale góly Maného byly absolutně klíčový no a zároveň společně se Salhema a Aubou se dělí o krále střelců v Premier League. Díky tomu, že dal dva góly, tak dotáhl Salaha, stejně tak dva góly střel Auba, což znamená, že všichni tři se budou dělat o zlatou kopačku nejlepšího střelce z Premier League. Všichni mají 22 gólů. Proti Wolves stihl Mané ještě vytvořit další dvě gólové šance pro své spoluhráče a v mých očích byl nejlepším hráčem posledního kola letošní sezóny Premier League. Objevem kola tentokrát bude hráč, kterého už jsem několikrát zmiňoval. Jedná se o levého Beka Zinčenka z Manchester City, který se letos usadil v základní sestavě a a udělal na mě obrovský dojem. Navíc jemu pouze 22 let. Reálně jsem přesvědčený o tom, že si ty nepotřebují dalšího nebo ne dalšího, ale novýho levýho beka, protože číslo jedna klidně může být dlouhodobě Zinčenko. Reálně už jsem se takovýhle dojem udělal. Nebo reálně až takový dojem na mě Zinčenko udělal. A reálně já mu jakoby fakt věřím, že on může být z dlouhodobého hlediska top levý back v systému Guardioli. Technicky velice zdatný hráč, který začínal v záloze, ale Pepek z něho udělal kvůli svému. Řešení Beka, ano, a ve finále se to ukázalo jako vynikající tah. Zklamání kola klasicky nemůže být nikdo jiný než Manchester United. Po remíze s Huddersfieldem přišla další potupná, tentokrát prohra, další tým, který sestupuje, no a krize se znovu prohloubila. Momentálně si troufnu říct, že je to horší než za doby největší krize pod Moesem. Reálně jako nefunguje vůbec nic, nevidím žádný pozitivní kroky směrnu dopředu, jakože vůbec žádný. Momentálně, kdybych chtěl najít nějaký pozitivum, tak nevidím, jakože nic. A jediný, co je jistý, že Sol Solšer se směje. Po zápasovou tiskovou konferenci dokonce začal vtipem. Ty vole, jaký idiot může vtipkovat, když z posledních 12 zápasů vyhraje jeden. To znamená, že 11krát v posledních 12 zápasech nedokázal vyhrát s takovýmhle kádrem a jde vtipkovat. A je potřeba k tomuhle komentář, jo. A teď se nebavíme, že prohrál prostě s Watfordem nebo s Wolves nebo s těma týmama nebo s Lestrem, jo. Zkrátka nebavíme se o týmech, který jsou na tom kvalitativně velice dobře. My se bavíme o Cardiffu, který se vstupuje do druhé ligy. Prohraje se 2-0, výkon úplně tragický a přesto se na tiskové konferenci vtipkuje, protože je to hrozná prdel. <laughs> a ten člověk ztratil jakýkoliv můj respekt. Výsledky jsou jedna věc, ale aby si z toho dělal prdel, to je už jenom jako fakt moc. Čím dřív vypadne, tím líp. Protože nedostatek respektu prokázaný klubu a fanouškům je pro mě něco, co překousnout prostě nedokážu. A pokud z 12 zápasů 11 krát nevyhráte a na atmosféře to není poznat, reálně to vypadá, i kdyby se, kdybyste z posledních 8 zápasů 42 vyhráli. Jo, a, a je to primárně o tom, že když zkrátka prohráte, tak chcete tam vidět aspoň nějakou emoci, že vás to sere, že na něčím přemýšlíte a tak dále. Tady vidíte jenom prázdný pohled a falešný úsměv. To je něco, co nejsem ochotný tolerovat a za mě je tohle ostuda. Zápasem kola bylo samozřejmě utkání Manchester City s Brightonem, i když reálně nešlo ani tolik o samotný Brighton, ale spíše o to, že City měli šanci získat titul, což se jim nakonec také povedlo. V základu Citizens dostal překvapivě šanci Marés, v takto klíčovém zápase to příliš fanoušků, včetně mě neočekávalo a vzhledem k tomu, že De Bruyne nebyl 100% fit a Foden se v posledním zápase příliš nepředvedl, tak Guardiola udělal jednu taktickou změnu, když zvolil dvoučlený útok, respektive Agera jako klasického útočníka a Sterlinga v pozici falešné devítky. Přídelní pozice zaujmul Mares s Bernardem Silvou a střed hřiště David Silva s Gindoganem. Naopak Brighton přišel se svojí klasikou 4-5-1 a hluboký blok před vlastním brankou. Jo, asi nic, co by někoho, kdo pra pravidelně sleduje premiéry, překvapilo. Cokový zápas tady nějak extra rozebírat asi ani nechci. Spíš bych se zaměřil na sezónu Manchester City jako celek. V minulém rozebránu jsem se cíleně zaměřil na Liverpool. Chtěl jsem je pochválit, protože se jsem že City ten titul nakonec získají. Z mýho pohledu si Liverpool zasloužil tu zmínku, takže jsem to udělal kolo před koncem, protože bez sporu i Liverpool si zaslouží obrovskou pochvalu, respekt a ocenění jejich výkonů v letošní sezóně. Podle očekávání ale titul nakonec teda získal Manchester City, takže dnes dám prostor jim. Jsem rád, že to takhle hezky vyšlo a mohli jsme si to rozdělit mezi poslední dvě rozebrána, protože nebyly tam žádný velký zápasy, který by stály za rozbor, tak aspoň tímhle stylem jsem mohl pochválit dva nejlepší kluby v letošní sezóně Premier League. A ono už jen samotný fakt, že si ty získali 98 bodů, je neuvěřitelný. Absolutně fantastický číslo, zvlášť s přihlednutím na to, že jejich nejlepší hráč milé sezóny, Kevin De Bruyne, byl prakticky celý rok prostě out mimo kvůli zranění. Jo. Když už hrál, tak to většinou bylo po zranění, takže se dostával zpátky do tempa a pořádnou sérii zápasů za celou sezónu nezažil. Přesto i bez něj byli naprosto dominantní a herně je podle mě City nejlepší klub na světě. Na Ligu mistrů sice znovu nedosáhli, ale z mého pohledu hráli konstantně nejpohlednější a nejefektivnější fotbal. Pouze Ajax byl v Lize mistrů podle mě lepší, minimálně v té vyřazovací části, ale City si dokázali tu vysokou úroveň udržet také v Lize. A to je něco, co je fakt úctyhodný, protože udržet to celou sezónu, druhý rok v řadě, to je... To je, to je prostě úctyhodný. Osobně jsem naprosto nadšený, jak Guardiola dokázal současný tým poskládat. Dokonale vyvážený tým, který je zároveň dostatečně široký, takže když se podíváte na lavičku, máte tam hráče jako je Sané, Marés, Gindogan, Foden, Jesus a další prostě. To je jeden top hráč vedle druhého. Je to neuvěřitelná kvalita, kterou si žádný jiný klub na světě nemůže dovolit. A reálně jsou to hráči, se kterým by se dalo hrát o titul v základní sestavě. Na druhou stranu je otázka, jak dlouho budou někteří chtít zůstat. Stat, pouze jako členi širšího kádru. Takový Sané pravděpodobně nebude úplně spokojený na lavičce, přitom by hrál v 99% velkoklubů základní sestavě A je jenom naprostý minimum, kde by střídal, ale konkurence v City je momentálně tak brutální, že pro něj místo bohužel není. Samozřejmě dalo by se to vždycky nějak upravit, ale zkrátka, ať už je to Bernardo Silva nebo Sterling, tak zažívají životní sezónu oba a na Saného vychází tak trochu černý Petr. No. Nicméně bych chtěl ale hráče Citizens a Guardiolu ještě jednou pochválit, protože jsou zaslouženými mistry, hráli fantasticky a zvlášť s přihlednutím na to, že se jedná o obhajovu ligového triumfu, je to o to cenější. Guardiola se teda stal teprve třetím manažerem, který obhájil titul v Premier League. Předtím se to podařilo pouze Fergasnovi a Mourinhovi. Velká pochvala pro Pepka, a teď už jdeme na tým týdne. V brance dostane přednost Slovák Dubravka z Newcastle. Proti Fulhamu udržel čisté konto a pomohl svému týmu k vítězství 4-0. Celkem pochytal dvě střely soupeře, ale byl jistý ve vzduchu při centrovaných míčích a i díky němu zakončil Newcastle sezónu pozitivně. Pravého beka zaujme v posledních týdnech už klasicky Arnold. V závěru sezóny chtěl neuvěřitelnou formu a je naprosto nezastavitelný. Jinak, jinak tomu nebylo ani tentokrát proti Wolves. Znovu si připsal golovou asistenci, byla to už jeho 12. let sezóně Premier League. Pro své spoluhráče navíc vytvořil další tři šance a stejně tak třikrát byl úspěšný při obraném zákroku. Krátka nemám na výběr a na pravého beka ani nikoho jiného z nos. Zase a znova nemůžu vybrat. Prvním stoperem bude Šár z Newcastle, který už jsem zmínil výše u důbravky, každopádně i on se podílel na čistém kontu několika obranými zákroky a jako bonus jeden gol sám vstřelil, když zvyšoval na 3-0. Kolegu prostřed obrany mu bude dělat Laporte z Manchester City, sice jeho tým jeden gol inkasoval, ale stejně jako po drtivou většinu sezóny byl jeho výkon naprosto dominantní a jako bonus vstřelil vítězný gol na 2-1 z rohového kopu. Levého bekazujeme další hráč Newcastle, Richie. Skocký se v týmu týdne objevil už několikrát a jinak tomu nebude ani dnes. Přihrál na dva góly a celkem pro své spoluhráči vytvořil tři šance. Zároveň byl silný také směrem dozadu, když si připsal dva úspěšné obrané zákroky. Prvním středním záložníkem bude Gindogan z Manchesteru City, který vstřel nádherný gól z přímého kopu, ale zároveň se začíná zabydlovat v základní sestavě na postu defenzivního záložníka, protože Fernandinho měl v posledních týdnech problémy se zraněním. A částečně to může být pro Pepka taky varianta, jak se pokusit vyřešit náhradu za Fernandina. Spolu s ním bude uprostřed hřiště Eriksen, který svým gólem pomohl Tottenhamu k remíze 2-2 s Evertonem. Zároveň už klasicky diktoval ten utkání pro své spoluhráči, vytvořil dvě šance, ale zároveň byl skvělý také směrem dozadu. Tři úspěšné obrané zákroky už se pomalu stávají jeho standardem. Pravé křídlo zaujme Zaha z Crystal Palace, který byl součástí šílené přestřelky proti Bormoltu. Sám sice žádnou branku nedal, ale připsal si dvě asistence a právě on byl hlavním útočním bodem pro Palas. Pro své spoluhráče vytvořil celkem 4 golové šance, třikrát úspěšně obešel proti hráče. Pozici ofenzivního záložníka dostane na starost Mares z Manchester City, který se příliš často v základu City neobjevuje, ale tentokrát ukázal, že by si možná i on zasloužil více šancí, ale jak už jsem říkal, ta konkurence je tam úplně extrémní a je to fakt složitý i pro Pepka. Parádním golem na 3-1 pojistil titul Citizens a dostal se tak po dlouhé době do týmu týdne. Levé křídlo má pod palcem hráč kola Mané, no a do útoku se vybral Aubu. Sám střelil dva góly, čímž jednak pomohl Arsenalu k výhře nad Barny, ale zároveň dotáhl Salaha s Manem v počtě střelených gólů. Takže se společně s nimi bude dělit o zlatou kopačku. No, ale aby toho nebylo málo, tak on v zápase střelil ještě tyčku. Takže škoda pro něj, protože se mohl stát úplně nejlepším střelcem Premier League a tuhle individuální ocení i vyhrát. Před sebou máme teda úplně poslední rekapitulaci ligové tabulky. Titul získal Manchester City, druhý skončil Liverpool a v Lize mistrů je doplní ještě Tottenham z Chelsea. Naopak, Arsenal se bude muset spokojit s pátým místem ale pokud vyhrají Evropskou ligu, tak mají pořád šanci se kvalifikovat do Ligy mistrů, což by znamenalo, že by Premier League měla příští rok v milionářské soutěži pět týmů. Naopak United se budou muset spokojit s Evropskou ligou a čeká ještě spousta práce během letního přestupového období. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, mrkni do popisku videa, je tam odkaz na můj challenge s Kubou Kohákem, takže podívejte se na to, zase je trošku jiný content, ale zajímavý. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak jak je chcete a zatím ahoj ahoj.